tak. Úplně přidělané. Ale tady kdysi nebyla. Jesus Christ, it's really hot, really hot. Look at my sweat. It's horrible. It's so hot. Crikey. Shit. Nice, first class. Ooh, look at that. Wow, window, seats, USB charger and plug main. Wow.
schovat a rychlejt. Jo, ne tady. Nazdar, Kajo. Čau. Tak vítám, nazdar, Honzo. Čau. Já ti nemůžu podat, protože držím kameru. No, pořád stejně. Tak a to. To nestíne. To nestíne. Pavel, tak co vaříš? Navařím klobásku. Co nám vaříš na snídání teda, ukáž? Klobásku. Yeah. Udělej si taky, ne? Dej si se mnou snídaní. Já už jsem jedl, víš? No ty jsi jedla v kolik? Co to já vždycky... Tak ukaž mi svůj barák, jo. Proveď mi svým barákem. Tady je kuchyň. Tady je pokoj. Aha. Jo. Vítáme. Vypadá jak skladiště. Aha. Tady pím. Dneska jsem tu spal já. Jsem tady spal. No. Tady máme balkon. Balkony. Že jo, balkón. Tak mě vyveď ven, ukáž, mi bruntal. Aha, to je dobré. Jdeme najednou provodpad. To je masakr tady spát. Jo. Zde je bruntal. Celkový pohled na bruntal. Tady trhák na to, vidíte, jak to tam... No. To je vepsem. To je Agáta. Aha. To je Agáta. A ještě štěně. Štěňátko. Vidíte, velká holka. Velká holka. Tak jo, tak jdem tam, to tady kouří. Tak jo. Počkej, ať se nezabiju. To je jo. 8 hodin. Jedeme nebo nejedeme? A vidím, že jedeme. Ale tak ještě jednou a naposledy. Zde je moje snídaně. Párečky, rohlíček. A jdeme papat z hořticí. A my tady máme dalšího mýho kamaráda Peťu Škopka. Ahoj Peťo. Ahoj. Jak se máme? Dobrý. Ty jo, ty vypadáš pořád stejně. Ty krása, jak si žiješ? A jo, jde to. Jo, no. ten už nás tady filmuje, paparazzi. Jo. Tady ze psem, no jo. Ahoj. Ahoj, vítám tě, mýho kamaráda. Jej. A Kaja má nový telefon? Ne, Já. má. A co jinak, Peťo, dobrý? Jo. Vzpomínáš na mě z Jindřichova? Jasné. Peťo, umíš mi zadat? Jo. Umím zadat. Bylo dobře, že, Peťo? Já rád vzpomínám na tebe. Jo. Ty jsi byl dobrý, ty jsi nebyl ani agresivní, nic. No, Tak znova, nazdar, radíme. Ahoj. Nám vypadl disk, tak nám to nefungovalo. Čau. Takže tam visí. Já vím, no, nemám ten držák, já si ho tam hned dám. Nazdar. Vítáme Radima. Čau, Radim. Oj. Tak se otoč, ne? Tě vidím. No a kde je Kaja? Tady mají pejska, no ahoj. No kuk. Dobrý den. Pane Tošenově. Jak se máme? No náha ty.
Jo, matelku. Jo, tady má svůj pokojíček. Kofolu. No, to se máme. Tady spím já. S Pavlem Haberou. Ty Breďo. No a počkáme ještě, jestli Honza přijde. Ale o 12:30 už musím jet, no. Typická česká kofola. Hele, česká Coca-Cola. No a tady má Kajel býváček. A já tady mám laptop. Svůj. Jo. Tady má zvířátka. A Imerka už je, tak mám už... Tady má troubu. Agátě? Kurva, víš, kolik dneska za den sežrala těch piško? A ne, to ona za tetkom žere chci. Tak jo, Kajčko. Tak se měj. Ahoj. Jsem rád, že jsem si s tebou užil, bylo mi fajn s tebou. A doufám, že se zase uvidíme. Jo. Brzkou dobu, hele. Ano, to Takže odjíždíme z Brutalu. Ano. Se desítka už odjíždí směr Opava. Jo, tohle už bude jednou historie. Tyhle ty lokálky. Zde je ještě jedna zaparkovaná. Jak jsme přijeli, tak odjíždíme. Tak jdem. Jak nám bylo dobře. Brutale.
cestě. Jsme na nástupišti 3 a kolej 2. Směr Praha. Hlavní nádraží. Vítejte v Olomouci. Je tady můj vlak. Pěkně vzadu.